Vážení přátelé, vítáme opět profesora Jeffreyho Sachse ve studiu. Pane profesore, děkujeme, že jste se připojil v době nového vojenského posilování Spojených států. Sledujeme situaci v Íránu a možnou další válku. Pane profesore, vítejte zpět na našem kanálu. Děkuji, jsem rád zpět s vámi. Škoda, že je to zřejmě předvečer další války. Ano, než začneme a než vám položím svou první otázku, chci, aby všichni věděli, že profesor Sachs oficiálně spustil svůj vlastní YouTube kanál. Jmenuje se Jeffrey D. Sachs Official, odkazy najdete dole pod videem, takže se prosím ujistěte, že se přihlásíte k odběru nového YouTube kanálu profesora Sachse. Ale pane profesore, armáda Spojených států se na Blízkém východě začala posilovat a opravdu největší množství lodí a bojových operací od války v Iráku svět má znovu pocit, že je na hraně. Je to skutečný bod zlomu, nebo se díváme jen na politické divadlo? Myslím, že je velmi pravděpodobné, že Spojené státy zahájí útok na Írán. Bylo to široce avizováno, opakovaně se tím hrozilo. Navazuje to na útok z minulého léta. Izrael chce, aby to Spojené státy udělali, a ty obvykle dělají, co Izrael chce. Je to v americkém zájmu? Rozhodně ne. Je to v zájmu Izraele? Oni si to myslí, ale není. Pokud k tomu útoku dojde, rozhodně by se to nemělo stát. V žádném případě se to nemusí stát. Všechno, co Trump a jeho přisluhovači říkají o Íránu, je lež. Pořád říká, že požadujeme, aby neměli jaderné zbraně. Ale právě Trump tu dohodu roztrhal. Dohodu, která stanovila, že Írán nebude mít jaderné zbraně a bude pod dohledem Mezinárodní agentury pro atomovou energii OSN. Trump, jako obvykle, způsobil zmatek. Lže o tom a teď to vypadá, že zavleče Spojené státy do války, což by mohlo být ničivé. Ano, souhlasím. Pane profesore, neobvyklé je, že loni v létě USA skutečně zahájili vojenský útok proti Íránu. Provedli jsme přesnou vojenskou operaci. Stíhačky bombardovaly jaderné zařízení. Trump v posledním roce opakovaně tvrdil, že USA zničili jaderné schopnosti Íránu a že to byl velký úspěch americké armády. Myslím tím, že tohle je argument, který administrativa Donalda Trumpa opakuje znovu a znovu. Proč to opakujeme, když jsme jejich jaderné schopnosti už zničili? Je to další lež Donalda Trumpa, byl odhalen, nebo loňská letní kampaň nic nezměnila? On lže neustále. Z jeho blábolivé pusy nevyjde nic, co by dávalo smysl. A když minulé léto řekl, že jsme to zničili v největší misi v dějinách světa, nebo možná vesmíru. To bylo absurdní, tragické. Kde začněme? No, především Írán nechce jadernou zbraň. A kdybychom upřímně vyjednávali místo opakovaných pokusů zničit, svrhnout vládu či bombardovat Írán. A vlastně kdybychom dodrželi dohody, které byly uzavřeny před 10 lety, vůbec by nebyl žádný problém. Ale problém je, že Spojené státy nechtějí vyjednávat. Dělá to, co chce Izrael, tedy svrhnout íránskou vládu. No, není to tak jednoduché. Írán má přes 90 milionů obyvatel a představa, že Spojené státy řeknou a jste pryč a oni jsou pryč, je naprosto bláhová. Bláhová izraelská vláda a bláhové Spojené státy, které jsou nějakým způsobem pod vlivem izraelské vlády. Když minulý léto bombardovali, jaký to mělo dopad? Co se stalo? Možná poškodili 1 nebo 2 místa, ale Írán má obohacený jaderný materiál. Ne bombu, ale má obohacený uran. Mimochodem proč? Dodržoval přísná omezení, dokud Donald Trump v roce 2018 dohodu neroztrhal. Pak začal trochu překračovat ty dohody, aby řekl, nevrátíte se a nesplníte to, co jste slíbili? A pak Izrael naprosto bezohledně zaútočil na Írán v jeho jaderném zařízení v Natanzu. A tak Írán zvýšil své obohacování. A pak my, protože jsme jen nepřetržitá propaganda,
Říkáme, podívejte se, co dělají Iránci, ne to, co dělá Izrael. Útočí, vraždí Iránce, vyhrožuje. Ne to, co dělají Spojené státy, ruší dohody, které už byly vyjednány. Ne, když Irán zareaguje a řekne, že byste to neměli dělat, hned se říká, podívejte, jak jsou zlí. Je to hra. Je to propaganda, protože skutečným cílem je, že Izrael chce vojenskou hegemonii nad Blízkým východem. Zhruba 10 milionů lidí v Izraeli, nebo spíše jejich vládní představitelé, kteří jsou odporní lidé, chtějí vojenskou hegemonii nad stovkami milionů lidí na Blízkém východě. Očekávají, že jim to zajistí Spojené státy a náš kongres je tomu plně zaprodaný. Takže když Donald Trump zmíní Irán ve svém projevu o stavu Unie, kongres na obou stranách, republikáni i demokraté povstanou a tleskají, protože chtějí mít jistotu, že ty příspěvky na kampaň přijdou. Tak toto probíhá. Ne, nezničil schopnost, kterou Irán nechce, ale bombardování po několik dní ji vůbec nezničilo. Když to udělali, byl to podvod. Protože mimochodem, pokud si vzpomenete, minulý rok v létě jsme o tom též jednali. A měli jsme jít do 6. kola jednání, které američtí vyjednavači označili za pozitivní. Mělo se to konat v Ománu 15. června 2025, pokud si správně pamatuji. A 12. června těsně před dalším kolem jednání Izrael je bombarduje. Spojené státy říkají, to je skvělé, zapojíme se a budeme bombardovat s vámi. Nemůžu říct slova, která bych chtěl použít ve vašem pořadu. Tohle je tak nebezpečné, bezohledné a nesouvislé. Je těžké vědět, kde s tím začít. Jde o naše životy. Jde o naši planetu. A tohle je naprosto... Ani slovo dětinské to nevystihuje. Jsou to nebezpečné a bezohledné lži. Když jste v područí izraelskou vládou, která zabila 80 000 lidí, je pochopitelné, že tam nejsou skutečné hranice. Ano, profesore, máte pravdu. Sledujeme velmi podobný scénář jako při válce v Iráku 2003. Tehdy jsme slyšeli o zbraních hromadného ničení a proto jsme museli jít do Iráku. Teď slyšíme, že jsou údajně týden od vývoje jaderné bomby, což jste jasně vysvětlil, že není jejich záměr. Kdo z této eskalace vlastně těží? Každoročně sledujeme stoupající napětí mezi USA a Iránem. Je Izrael hlavním příjemcem výhod a je to jádro problému? Izrael z toho neprofituje, ale je hlavní příčinou problému. Tohle je Netanjahu. Je to lobby a funguje to. A když se vrátíte k válce v Iráku, je to nesmírně zajímavé. Válka v Iráku nebyla válkou na základě mylných předpokladů o zbraních hromadného ničení. Byla to válka na základě falešných záminek, vědomě falešných. Kampaň o zbraních hromadného ničení byla PR akce, nikoli chyba či chybné zpravodajské informace. Bylo to PR. Bylo to testováno na fokus skupinách na podzim 2002. Pentagon udělal PR akci. A kdo to byl? To byl chlap jménem Doug Five, jeden z těchto extrémních sionistických neokonzervativců. Byl spojkou na Bibiho Netanjahua. A jedna z velmi zajímavých knih, které vyšly z této zločinné války, je fantastická kniha od skutečného gentlemana jménem Dennis Fritz. Dennis Fritz byl vysokým důstojníkem letectva, kterému bylo v roce 2002 řečeno, aby byl nasazen do Iráku. Řekl, Irák? Proč bychom tam měli být nasazeni? Nikdo mu nevysvětlil, proč mají být nasazeni do Iráku. Fritz řekl, nepovedu své vojáky tam, kde jim nedokážu vysvětlit, proč riskují životy. Takže rezignoval, vzdal se své hodnosti. Pak Five, opravdu, osobně ho neznám, ale v roli, kterou sehrál, byl opovržení hodný, chtěl potom napsat knihu. Takže chtěl, aby byly odtajněny dokumenty z Pentagonu.
Takže potřebovali zkušeného člověka, který se vyzná v odtajňování, aby přišel, přečetl si podkladové dokumenty a odtajnil je. Zjistilo se, že úkol připadl Denisi Fritzovi, který se v roce 2000 vrátil do Pentagonu. Myslím, že to bylo v roce 2005, pokud se nemýlím, začal číst ty dokumenty. A Fritz, jak popisuje ve své knize s názvem Smrtící zrada, říká: do prdele, tohle je jen PR válka. Tohle je vnitřní práce Izraele. Bojujeme za Izrael. A Five je tou spojkou. A požádal mě o odtajnění těchto dokumentů. Vše čtu a vidím. Tohle je válka, u které museli vymyslet, jak americkému lidu prodat falešnou válku. Takže když to zmiňujete, je to skvělá analogie. Tyto války nejsou vedené z neznalosti toho, co Irán dělá. Jsou to války, kde hledají vysvětlení, jak Trumpově základně vysvětlit, proč dělám opak toho, co jsem slíbil. Proč vedu válku, která nesouvisí se zájmy Ameriky ani s heslem Udělejme Ameriku znovu skvělou, ale je jen kvůli Izraeli? Proč to dělám? Hledají odpověď a Trump řekne: oni vyvíjejí balistické rakety k útoku nad USA. Opět jsou tu slova, která bych rád použil ve vašem pořadu a která by si takové komentáře naprosto zasloužily. Dokonce i naše hlavní, neschopná média, která v podstatě nikdy nehlásí nic pravdivého, protože sledují vládní propagandu, v posledních několika dnech říkají: ne, to není pravda. Takže teď se ty lži jen hrnou. Tohle je hrozné. A nevím, jestli bude válka, ale klidně by mohla být, až skončíme tento rozhovor. Nebo zítra ráno, až se probudíme, nebo kdykoliv. Ve tvém hlase slyším obavy, cítím to stejně. Vždyť jsme oba občané USA. Je znepokojující, kam naše země směřuje. Pane profesore, mám ještě jednu otázku. Když se vrátíme k volební kampani Donalda Trumpa, prezentoval se především jako prezident proti válce, prezident míru. Stále tvrdí, že si zaslouží Nobelovu cenu za mír a chlubí se, že loni vyřešil 8 válek, což také není pravda. Ale myslíte si, že by to mohlo potenciálně znamenat pohromu pro jeho prezidentství? Není snad pravda, že většina republikánů je proti, pokud jde o jejich příznivce? Byl by to konec MAGA, kdyby opravdu začal válku? Jeho prezidentství ale postupně krok za krokem selhává. Podporuje ho asi 37%. Nesouhlasí asi 60%. A lidé si začínají uvědomovat pravdu. Víte, tenhle chlap nám říkal, že nechá ostatní země platit svými cly. Lidé si uvědomují, ty si nespoplatnil ostatní země, ale mě. Zaplatil jsem průměrně $1000 na domácnost v této zemi. To je průměr, ne u každé domácnosti. A začínají si to uvědomovat. Zdanil si mě, abys mohl dát největší daňové úlevy svým miliardářským kamarádům. Tak už to chápou. A teď máme tisíce žalob? Chci své peníze zpět. A Bessant, který není dobrý člověk, není slušný člověk, nevidím na něm žádnou slušnost. Říká: nečekejte, že dostanete peníze zpět. Prostě je ukradli. Tak jak může být toto úspěšné prezidentství? Lidem vadí, když ICE střílí lidi na ulicích. Včera byl student Kolumbijské univerzity zatčen na koleji a později během dne propuštěn, protože celý zásah byl nezákonný. Ovšem lhali. Řekli, že hledají pohřešovanou osobu, byli v civilu a lhali. Lidem se to nelíbí. Nechceme policejní stát. Nechceme denně slyšet lži od prezidenta. Nechceme platit daně, protože tenhle chlap možná tomu věří. Kdo ví, ale myslí si, že daně platí ostatní. My jsme ti, kdo platí. To se nám nelíbí. Nemá na to právo. Nejvyšší soud rozhodl, že jeden člověk nemůže uvalit daně na americký lid. Tak náš ústavní systém nefunguje. To patří Kongresu. Takže teď je to od začátku roku úplně mimo kontrolu. Dobře, zatkneme toho prezidenta. Budeme řídit tuto zemi.
Právě řekl, že jsem četl zprávu těsně předtím, než jsme přišli, že možná prostě obsadíme Kubu a zároveň budeme bombardovat Irán. Nevím, jestli se něco opravdu úplně zbláznilo, co to je, ale něco není v pořádku. Opravdu není v pořádku. Rozhodně to tak vypadá. Zdá se, že s blížícími se volbami do kongresu je Trump stále více neřízenou střelou. Nemáte tušení, jakým směrem se vydá. A jak jste říkal, může se stát, že se zítra probudíme a bude velký konflikt, nebo jsme zahájili další válku či invazi. Zaměřme se teď trochu na Irán. Mají nějaké vojenské schopnosti, aby skutečně dokázali vzdorovat armádě Spojených států? Nepodceňujeme jejich sílu a možnou odvetu v plném konfliktu se Spojenými státy? Téměř jistě, pokud by došlo k bombardování na několik dní, týden či dva, nedosáhne to ničeho jiného než zabíjení lidí a vyvolání reakce, která by se mohla vymknout kontrole. Představa, že by to vedlo ke změně režimu a k vládě dosazené Spojenými státy nebo Izraelem, je naprostá fantazie. Kdyby se Donald Trump pokusil nasadit pozemní jednotky, ty tam naštěstí nejsou. Takže by to nešlo. To by opravdu okamžitě znamenalo konec jeho prezidentství. Takže letecké bombardování toho moc nezmůže, kromě toho, že se to může úplně vymknout kontrole. A Irán nebude poražen během několika dnů bombardování. Možná lidé zemřou. Možná bude utrpení, ale poražen nebude. Je to země s 90 miliony obyvatel, má balistické rakety. Má hypersonické rakety. Má schopnost uzavřít Hormuzský průliv, což je vodní cesta, úzký průchod v Perském zálivu, přes který proudí asi 20% světové ropy. Podle běžných odhadů. Takže ne. Tady žádná strategie není. A obecně armáda tyto věci většinou nezvládá správně. Nakonec skončíme v obrovských debaklech. Zdánlivě snadné konflikty jako Vietnam trvají 10 let a vůbec nejsou snadné. Nakonec odejdeme z Afghánistánu nebo Iráku. Je to špatný odhad od začátku až do konce. A tohle vypadá jako další špatný odhad, který právě probíhá. Jo. No pojďme probrat Irán, jeho spojenectví a možné spojence v této situaci. Opravdu bychom brali Irán jako plnohodnotného člena BRICS, tedy skupiny Číny a Ruska? A nebo je to přehnané tvrzení? Jaký na to máte názor? No, Jsou v BRICS. BRICS je skupina zahrnující Brazílii, Rusko, Indii, Čínu, Jihoafrickou republiku, Egypt, Etiopii, SAE, Irán a Indonésii. Podle některých údajů i Saudská Arábie, není to jisté, jde o 10 nebo 11 zemí. Mimochodem, jen pro informaci, je to téměř polovina světové populace. A samozřejmě Irán je v BRICS. A Irán má podporu Číny a Ruska. Čínští i ruští vůdci varovali Spojené státy. Nedělejte to. Není to pro vás dobré. To se vám nevyplatí. To nebude mít dobrý dopad. Takže naprosto jistě by byl Irán vojensky podpořen. Nemyslím si, že by se Rusko a Čína zapojili do války, ale myslím, že poskytnou Iránu podporu. A vojenská síla, kterou Spojené státy zřejmě mají, vystačí na pár týdnů nebo několik týdnů bombardování. Není vhodná pro dlouhou válku. Není to ten typ shromažďování vojsk pro dlouhou válku. Co jsme četli, znovu říkám, nejsem u toho a nejsem vojenský expert, ale četli jsme, že sbor náčelníků štábů poradil Trumpovi, že jeho cíle tímto útokem nelze dosáhnout. Když to zvážíte, americký lid je zcela proti. Velení armády je proti tomu. Trumpovi volič je proti. Trumpovi političtí poradci jsou proti tomu. Ale Bibi je proto. Takže způsob, jakým funguje americký politický systém, pravděpodobně znamená, že válka je téměř jistá. ano, rozhodně vidíme obrovský vliv Izraele, jak jste zmínil. Očividně je Netanjahu velmi trvá na ovládnutí tohoto regionu. Přesně tak.
Slyšeli jsme Hakkabího, amerického velvyslance v Izraeli, jak minulý týden prohlásil, že by mu nevadilo, kdyby Izrael ovládl celý Blízký východ. To vyvolalo reakci Saúdské Arábie. Rozhodně ne. Blízký východ tvoří řada nezávislých a suverénních států. Myslím tím, že asi nenajdete více proizraelského politika, než je Hakkabí, který tam momentálně působí jako náš americký velvyslanec. Je zajímavé, kolik propagandy se nyní objevuje. Hakkabí je zástupce takzvaných křesťanských sionistů, což znamená proud evangelikálních protestantů, kteří čtou verš v Genesis, kapitola 15, kde se říká, že Bůh slíbil tuto zemi. Od egyptské řeky až k řece, k velké řece Eufrat, potomkům Abraháma. No. Kde začít? Za prvé, nerozumí vůbec ničemu z Bible. Omlouvám se, že to musím říct. Protože pokud se držíte čistě teologických základů Starého zákona, tak v celém Starém zákoně se říká, že když to pokazíte, ztratíte to. Je to smlouva. To není listina, ale smlouva. A kolik proroků říká izraelským králům, přicházíte o zemi, půjdete do vyhnanství. To je opak rabínského judaismu, židovské tradice posledních 2000 let, která Židům radila zůstat na místě a chovat se slušně. Mesiáš vás může přivést zpět do svaté země, ale ne nějaký militantní nacionalista. Takže je to úplně proti tomu, co judaismus učil po 2000 let. Pak slyšíte skutečné teologii. Je to úplně proti novému zákonu, protože podle nového zákona je Ježíš nástupcem té smlouvy. V novém zákoně Ježíš říká, že spása je pro ty, kdo v něj věří, nejen pro jednu skupinu. A to je velmi jasné. Je to jasné v Pavlových listech. Je to jasné v Římanům 11 a v Galatským. Všechno, co Hakkabí řekl, je teologicky špatně. Je to taková školácká chyba. Ale pak je tu také svět, který jsme se učili poznávat v průběhu staletí. Jít do války kvůli něčímu výkladu jednoho verše v písmu není dobrý nápad. V Evropě kvůli tomu tekla krev stovky let. A nakonec řekli, dobře, už nebudeme bojovat kvůli biblickým pasážím. Hakkabí je návratem do minulých století. Měl být odvolán ve chvíli, kdy projevil takovou nevědomost. Je pravda, že to tvoří velkou část Trumpovy voličské základny. A to je na tomto zvláštní. Naše vláda je v rukou sionistické lobby. To znamená jednu válku za druhou. A to rozhodně není v zájmu Ameriky. To je vše. Jo, to je zajímavé, pane profesore, protože jsem o tom slyšel jen tu logiku, ne teologii. A máte pravdu. Myslím tím, že od starého zákona po nový zákon jste to skvěle rozebral. Děkuji, že jste to udělal. Mám obecnější otázku. Jaký je největší omyl většiny Američanů o Íránu? Co by měli Američané o této zemi vědět, aby lépe pochopili situaci? Řekl bych několik věcí. Za prvé, je to civilizace stará 5000 let. Je to tedy velmi hrdá, úžasná civilizace, která významně přispěla do světových dějin. Dříve se její stará království nazývala Persie. Jeden z perských králů, Kýros, je zmiňován ve Starém zákoně. V podstatě je na něj dokonce použito slovo mesiáš židovského lidu, protože právě Kýros navrací vyhnaný lid, který byl vyhnán Babyloniany, zpět do Jeruzaléma, aby znovu vybudoval chrám v Jeruzalémě. Za to je oslavován. Toto je první bod. Tohle není nějaký bezvýznamný ostrůvek, který by snadno spadl Americe do klína.
A je to velký národ s historií, která je desítkykrát delší než historie Spojených států. Takže to je první bod. Za druhé, Írán se snaží vyjednávat se Spojenými státy už minimálně 15 let. Vím to. Mluvím s Íránci a Američany. Všechno slyším, protože pracuji v OSN a už 15 let o tom mluvím. Snaží se vyjednávat. Vyjednali dohodu, která by naprosto splnila to, co Trump tvrdí, že chce, tedy zajistit, aby Írán neměl jaderné zbraně. To vyjednali. Jde o společný komplexní akční plán. Byl vyjednán v létě 2015. Těch jednání se účastnilo 6 stran, včetně Íránu, omlouvám se, plus Írán. Těch 6 bylo 5 stálých členů Rady bezpečnosti OSN. Takže Spojené státy, Británie, Francie, Rusko a Čína, plus Německo, to je 6, a na druhé straně Írán. A byla tam přímo Mezinárodní agentura pro atomovou energii OSN, aby zajistila, že nedojde k žádnému průlomu k jaderným zbraním. Samozřejmě musím vždy dodat, že Íránci tvrdili, že je nechtějí, ale inspektoři tam budou. Trump, jak už to u něj bývá, nelogický, hloupý, promiňte, vždycky se plete a poslouchá Bibiho, který není hloupý, jen zlý a nebezpečný. V roce 2018 tu dohodu roztrhal. Takže lidé by to měli pochopit. Poté Íránci řekli, že se chtějí vrátit k jednání. USA a Izrael chtějí svrhnout vládu. To je něco jiného. To se netýká jaderných otázek. To se týká hegemonie Izraele na Blízkém východě. Koho to zajímá? Proč Izrael nezůstane ve svých hranicích a nepřestane dělat problémy nám všem ostatním? To by měl dělat. A o tom je celý tento problém. Izrael by měl zůstat ve svých hranicích. Měl by existovat stát Palestina ve svých hranicích a Izrael by se neměl snažit svrhnout vládu Íránu. V regionu by mohl být mír. A mimochodem, když Rubio před pár týdny řekl, ne, musíme vyjednávat o celkovém obrazu. Íránský ministr zahraničí Radží pronesl projev o celkovém obrazu. Udělal to v Dauhá. A byl to naprosto koherentní, zajímavý a inteligentní projev. Byl to základ pro vyjednávání. V našich médiích o tom ani neinformovali. To je neuvěřitelné. Neinformovali o tom. Chtějí mír a vyjednávat, ne jaderné zbraně. Tahle banda nedokáže přijmout ani ano jako odpověď. Důvodem je, že Izrael nechce vyjednávat. Izrael má zájem o hegemonii v regionu, o dominanci, o svržení íránské vlády. Pane profesore, moc vám děkuji za všechny tyto úžasné postřehy. Mám ještě jednu poslední otázku. Vím, že jste léta vystupoval v OSN, cestujete po světě a jednáte s vládami i organizacemi. Vaše práce je úžasná. Kdybyste dnes radil Bílému domu, jaký by byl váš akční plán na příštích 90 dní, abychom dosáhli tohoto potřebného míru? Nejprve bych jim řekl, aby ustoupili, protože by mohli dosáhnout přesně takové dohody s Íránem, jakou chtějí. Za druhé bych řekl, aby ukončili války na Blízkém východě tím, že Spojené státy přestanou vetovat vznik palestinského státu. Spojené státy jsou nyní jedinou překážkou míru na Blízkém východě. Je zvláštní to říkat. I když Izrael odmítá palestinský stát, zabránit tomu nemůže. Zabránit tomu mohou jen Spojené státy, které použily veto v Radě bezpečnosti OSN. Řekl bych, ať s vetem přestanou. Za třetí bych řekl, pro boha, pane prezidente, nezavádějte další cla. Už jste nadělal dost škody. Vraťte těch 140 miliard, které jste nám vzal zneužitím své moci, ale nezavádějte další clo pod falešnou záminkou. Sekce 122, kterou teď používají, je stejně nelegální. Už to neprohlubujte. A nakonec bych řekl, nezasahujte do voleb v listopadu,
ani do hlasovacích zařízení. Ani na to nemyslete. Ani na chvíli neuvažujte o federalizaci těchto voleb. Tyto volby budou probíhat tak, jak je Amerika pořádá, na úrovni jednotlivých států, všude bez vašeho zásahu. Toto jsou klíčové body pro Ameriku. Profesore Saxi, děkuji za skvělý rozhovor a váš čas. Ještě jednou připomínám váš YouTube kanál. Opět dáme odkazy na oficiální YouTube kanál profesora Saxe. Pane profesore, gratuluji. Děkuji vám. Vzniklo mnoho falešných videí s mojí osobou vytvořených AI, kde říkám věci, které jsem nikdy neřekl. Proto jsme založili tento kanál. Je zdarma a nejde o promo. Přihlaste se k odběru, budu vděčný. Ano, odkazy přidáme, pane profesore, děkuji, že jste tu byl. Jste pravý americký vlastenec, velmi si vážím vašich postřehů a z našich rozhovorů se vždy hodně naučím. A doufám, že kurz rozšíříme a vzděláme více lidí o dění. Děkuji vám, pane profesore Saxi. Bylo skvělé být dnes s vámi. Moc děkuji. Moc vám děkuji. Všem vám chci poděkovat, že jste se dostali až sem a sledovali dnešní velmi důležitý rozhovor s profesorem Jeffreyem Saxem. Z dnešního rozhovoru mě nejvíc zaujalo, jak byl profesor Jeffrey Sachs zapálený pro pravdu o americké vládě a Blízkém východě. Byli jsme tolik let klamáni. Víme, že hlavní média vám nikdy neřeknou pravdu. Občanská žurnalistika a nezávislé YouTube kanály jako tento jsou klíčové pro budoucnost světa. Na americkou vládu se spolehnout nemůžeme. Nemůžeme se spoléhat na americká média. Musíme spoléhat na zapálené Američany, kteří se nebojí říkat pravdu a přicházejí na YouTube, aby vám dali znalosti pro lepší pochopení světa. Děkuji všem za skvělou podporu. Sledujte nový kanál profesora Saxe a podpořte ho. A jako vždy vám chci poděkovat za všechno, co na tomto YouTube kanálu děláte. Budeme dál tvrdě pracovat, vyprávět příběhy, které chcete slyšet, ale co je nejdůležitější, snažit se zlepšit svět. Jmenuji se Cyrus Jansen. Ještě jednou vám děkuji a těším se, že se s vámi brzy uvidím v našem dalším videu.